Vydejte se s námi a římskokatolickou farností Velká Polom oslavit 20. výročí posvěcení kostela svatých Cyrila a Metoděje do Dolní Lhoty. V nedělním živém přenosu vám přineseme slavnostní mši svatou, která bude připomínat vznik a mnohá požehnání Hospodina při stavbě kostela. Toto je moje tělo, které se za vás vydává. Liturgii předsedá Monsignor Tadeusz Okolo, papežský nuncius v České republice. Na Noe živě od 10:30 dopolední.